tak jsme pod krásnýma kopcema, na kterým teďka razíme. Tady z městečka. Autem jsme přijeli naším Pólem. Markem Pólem. Ale... Markem. Doufání pokračuje. Stoupáme na vrcholovku a na hřebenovku, která čeká na nás. Tady vedle mě vrchol dobyt. Ani to nebylo tak hrozný. Ani to nebylo. Ani ne. A teď nás čeká tamhle ty vršky pěkně po hřebenu. Uvidíme. Kosa dneska, kosa. To je z půjčovny, no, to nevadí. Je tady kosa, ale začínáme. Krásně vysoko. Byla serpošky, po kterých jsme přijeli. Celá krajina otevřená. Si pro kola a jdu. Maestro jede! Pojď! Tak stoupáme na protější vrchol. Pecka! Ani to moc nebolelo. Nádhera! Bomby do kopce. Dneska pořádný mountain biking. Enduring. Hele, tady je to posazení. Pokračujeme po hřebenu. Tak to pěkný. Krásná hřebenovka. Takže ty vysílače se nekonají, přehodnotili jsme to. Přijdeme si teďka takový krásný signal dolů. Až odsaď. Do auta a přesun na další destinaci. Kurva! Tak jsem to právě prorval. Pěkný, nějaký trn nebo něco. Tak opravujeme.
bo já opravuju. A jsme se to chytli u takového krásného posazení, když už nic jiného. Betancur je pod náma. Je to jeden, to máme. Jdeme do finále. Podařilo se. Takže se nám to podařilo opravit. Ještě jedno podlepení, dvakrát podlepený plášť. Muselo jít něco skrz. Čeká nás krásný single dolů. Nejlepší trail, co jsem tady jel, možná úplně nejlepší na celý Fuerteventuře. Tohle nemělo chybu, dokonalý. Asi 5-minutovej, nádherný. Suchyče někde za mnou, ten bude trpět na tom kole z půjčovny. A už je tady, už se nám blíží. Tak jaký jsou tvoje dojmy? Pro mě jednoznačně největší orgasmus v týdne asi, vole. Říkaj asi, já jsem to říkal. Ty vole.